For the first time of my life, I know who I am. My heart belongs to no one but Egypt. It's because of their poetry of life and freedom. Tak, krásné dobré ráno. Já vás porád zdravím z Lazarby. A teď jsem momentálně na naší malé zahrádce, abych vám natočila tohleto video. Zase jsem od vás dostala úplně skvělou otázku, kterou určitě musíme probrat. A vlastně jste se mě ptali, jak je to s doktorama tady vůči ženám. Ano, jakoby jestli ta žena chodí i k mužským lékařům, či k ženským. A jak to s mužskými lékaři speciálně vlastně probíhá. A což je opravdu úžasný téma, protože o tomhle vám můžu povědět docela dost. Ale opět vám tady budu povídat radši o své vlastní zkušenosti, pokud dovolíte. Protože já mám gynekologa zrovna, lékaře, chlapa teda, muže, i obvodní lékaře mám muže, i moje dcera má obvodní lékaře muže. A můj manžel opět chodí pouze k mužům. Ale má to svůj příběh, protože já, když jsem sem do Egypta přijela teda, tak je pravda, že jsem měla takovou myšlenku právě, protože jsme muslimové, takže musím chodit pouze k ženským. A ono, jako spoustu ženských to tak má, třeba sestry mýho manžela i jeho máma, chodí pouze k ženskému gynekologovi. Jenže jde o to, že oni nikdy žádný závažný problém neměli. Takže pokud nemáte žádný závažný problém tady v Alexandrii, mluvím pouze zase o Alexandrii. V Káhře je to opět už jiný. Vím, že mám kamarádku v Káhře, která má doktorky prostě ženský a nemůže se jim nachválit. Ale teď to, co řeknu, fakt bude myšleno pouze na Alexandrii. Takže pokud není žádný problém, doktorky v Alexandrii jsou perfektní, protože vás prakticky jenom zkontrolují a jo, můžete dál. Všechny jakoby sestry, mý manžela chodili k tý samý a i moje tchyně mi tohle se samou doporučila, když jsem sem přijela, tak jsem k ní šla. Hned od začátku teda mě byla strašně nepříjemná, protože ona sice byla starší dáma, to nic proti tomu. Myslela jsem si, že když bude starší, tak bude zkušenější. Ovšem už jenom ta čekárna, jo, vy čekáte na svou řadu asi 2 až 3 hodiny, protože je tam úplně předspáno. No a když jsem se teda k ní došla konečně na řadu, tak já už tý době jsem viděla, že mám jakýsi problém teda. A ona mi teda napsala léky, zkontrolovala mě všechno, napsala mi léky. A prakticky zkrácená verze mě úplně zkazila zdraví, ale totálně, protože jim napsala léky ne pro mě, ne na můj případ, prostě všechno špatně, ale ona se stála za svým. Můžu říct, že 5,5 roku jsem s ní trpěla, protože pořád moje tchyně tvrdila, že je úžasná a tak dále. A protože já jsem neznala Egypt v tu dobu, že jo, ještě pořádně teda. Tak jsem jí věřila a chtěla jsem jí věřit, že to bude v pořádku. No po 5,5 roce jsem se rozhodla teda, že doktorku zmíním a svým manžela jsem teda požádala o pomoc, aby jsme našli nějakou společnou. Tak můj manžel se ptal v okolí jeho kamarádů teda, který měli podobný problém jako já, který doktorce u nich šli. No a představte si, že teda oni doporučili doktorku, jeho kamarád, která byla mladá, prej strašně šikovná i o něco dražší, tak jsme k ní šli. A já jsem opravdu nemohla věřit tomu, co slyším. Ta mladá doktorka byla úplně překvapená, že jsme k ní přišli od té původní doktorky, protože řekla, že ta původní doktorka byla její učitelka. A opět tato doktorka napsala mi úplně stejné léky, jako ta původní, což je pochopitelný, takže ona byla její učitelka. A opět samozřejmě. To bylo špatně, že jo, to už jsem věděla, takže já jsem k ní potom už nikdy nešla. No a potom náhodou jsem potkala jednu egyptskou ženu, se kterou jsem se o tom bavila v mém případu, ale ona mi řekla, pokud máš opravdu nějaký závažný problém, musíš jít prostě k chlapovi. Tak já jsem si jakoby hádala, že to není možný, jsme muslimové, že právě ten chlap se na mě bude nějak dívat, nebo na mě bude šahat, nebo z takového. Ona mi řekla, že ne, že tak prostě není a že k tomu chlapovi fakt musím jakoby jít, že doktorky v Alexandrii mi prostě nepomůžou, že pokud chci mít dítě, protože můj případ, to víte, byl s tím, že já jsem nemohla mít dítě, takže mi prostě řekla, že pokud budu tvrdohlavá a pořád budu chodit doktorce, tak dítě prostě mít nikdy nebudu. Což mi teda jakoby zarazilo tadyhle její odpověď. A řekla jsem si, dobrá, tak to můžeme zkusit teda, přestanu být tvrdohlavá a uvidíme, co se stane. No a skutečně, to bylo celá vtipný, jak jsme našeho doktora teda našli. Já s manželem jsme se prostě sedli k internetu a napsali jsme náhodný jméno do toho vyhledávače a vyšel nám jeden doktor, teda vlastně dva. Dva, mezi kterými jsme se vybírali a podle pohledu, podle vzhledu jsme vybrali, protože k jednému půjdeme. Tak jsme šli,
ten doktor tenkrát nastal asi 200 egyptských liber za tu prohlídku jednu, což není ani hodně peněz, ani málo peněz, ale mluvíme o době před 7 lety, což teda na tu dobu tenkrát to bylo trošku víc. Ale rozhodli jsme se, že do toho prostě investujeme a uvidíme. Ten doktor teda, jemu bylo asi 80 let. Tak přísám, úplně starý, stařeček, jedeček. A u něj v čekárně nikdo nebyl, byli jsme tam úplně sami. Což mě strašně zarazilo. A jestli ten doktor je teda vůbec dobrý, když jsme tu sami. Když jsme teda vyšli dovnitř a potkali jsme ho, tak on nám vyprávěl, že on studoval i v Anglii. Tak jsme se mu snažili ukázat všechny naše testy a to, co nám ty ostatní doktorky řekly. Ona chvilku poslouchala, protože nás zarazil a řekl, že to všechno úplně špatně a že nechápe, že jsme ty doktorky vůbec poslouchali. A teda mě prohlídnul, říkal, že můj případ je teda nemoc dobrý, přímě, ale že to se mnou zkusí. Ještě řeknu blbě, i po psychické stránce, ty doktorky, to jsem nezmínila, oni mi moc šanci opravdu nikdy nedávali a psychická podpora od nich prostě nebyla. A tenhle doktor, teda poprvý, on mi jakoby dal tu naději, že to zkusí se mnou, že je to možné, že to prostě možná vyjde. Jo, řekl mi, že asi 20% šance, což není moc, ale i to mi tenkrát stačilo po té psychické stránce. No a zkusil to teda jako se mnou jeden měsíc. A povedlo se. On skutečně mi napsal přesně léky pro mě, který mi už zdraví prostě nezničili. No a skutečně za ten jeden první měsíc já jsem skutečně s ním otěhotněla. Já neříkám, víte, tenkrát nemuselo, bylo to strašně štěstí. Ale prostě je to důkaz pro mě, že ty doktoři jsou tady fakt lepší. Teď vás teda určitě zajímá, jak ta samotná prohlídka vypadá. Já budu mluvit skutečně teď o něm, potom vám řeknu ještě trošku moji jinou zkušenost, protože momentálně mám jiného gynekologa. Takže to vypadá tak, že jdete dovnitř, že manžel může jít s váma, můj manžel chodí se mnou, všude a vždycky. Ale pokud třeba s váma není zrovna manžel, tak to může být kdokoliv jiný. Může to být máma, sestra, vaše kamarádka. Skutečně si můžete vybrat a může vás jít i víc lidí. A viděla jsem Egypťanky, kteří šli dovnitř, jakoby k tomu lékaři třeba se třema dalšími ženskými. No a on to má důvod právě, protože ten manžel nebo kdokoliv je s váma, tak on vidí i, co ten doktor s váma dělá a ten doktor jakoby se nic nedovolí. Ale já nemůžu říct jedinou špatnou zkušenost. Je teda pravda, že ten starší doktor mě i prohlížel, že prostě musel, ale že by si něco dovolil jako sexuálně nebo že by na mě nějak blbě šahal, to se nikdy nestalo, nikdy. A když teda mě jakoby nemusel prohlížet, tak vždycky má sestru samozřejmě po ruce, která vás připraví, ona vás potom přikryje takovou plachetkou, potom ona vás rekontroluje už jenom těmi přístroji a nic vás nevidí prostě. A ani niqab se nesundávám, to vás taky zajímalo, ne, ani niqab se nesundávám. To on můj tvář v životě neviděl. A když se tím tak přemýšlím, tak on se mě na to ani nikdy nezeptal, abych si ten niqab sundala. Ale můžu vám říct, že já jsem si ten niqab nesundala ani u těch doktorek. Co už jsem mohla, teda u holek samozřejmě můžete, ale nesundala. To byla taky otázka, zda se ženský teda obecně sundávají třeba i šátek, když jdou k doktorce, k holce. Tak ne, nesundávají. Nikdy. Má to důvod, jak jsem zmiňovala v předešlém videu, že se bojí právě závisti či žárlivosti, proto si ten žádek nesundali, ale jinak samozřejmě by mohli. Ano, jakoby z toho islámského pohledu před ženami můžete být úplně normálně oblečený. Či slečený v našem případě teda. Já jsem potom toho gynekologa zmínila z důvodu, že jsem zkoušela potom mít ještě jedno dítě s tím stejným gynekologem a to už nevyšlo s ním. I on potom i nade mnou právě zase, jakoby řekněme, zlomil hůl, že už mi potom k tomu druhému dítěti opravdu se nedávalo vůbec. Prostě řekl okamžitě už jenom umělý oplodnění, což já jsem postupit prostě nechtěla. Z mnoha důvodů. I z těch finančních důvodů. Umělý oplodnění, co jsem se ptala, tak by mě stálo nějakých 60 tisíc egyptských liber. A ještě tam nemáte žádnou jistotu, že to vyjde. Takže já jsem sledovala opět jiného gynekologa a našli jsem s manželem úplně stejně náhodně. A blízko nás to bydlíme, nebo co jsme bydli respektive v Glímu. No asi mi to bylo celá vtipný, protože on reagoval úplně stejně jako v tom mém prvním případě. Řekl mi, že mi moc šanci nedává a že je právě nějakých jenom 20%, ale že to se mnou zkusí. Předepsal mi teda úplně jiný léky, než jsem předešl lékař, řekněme i o hodně levnější. Protože to je můj původní lékař, on mi předepisoval léky ne z Egypta, prostě z Evropy, konkrétně ze Švýcarska. A ten doktor mi přepsal léky teda z Egypta, proto to bylo docela levný. A můžu říct, že to opět s ním vyšlo za první měsíc. Takže ano, já momentálně jsem opět těhotná s mým druhým dítětem.
A pokud by vás teda zajímalo cokoliv vůči těhotenství tady v Egyptě, nebo jak to prožívám, tak se mě ptejte. Mě momentálně nic konkrétního nenapadá, co bych vám takhle to mohla říct, ale pokud máte nějaké otázky, tak určitě jsem. Ale co se týče toho samotný doktora, tak mě úplně něco zarazilo, protože on, když teda se dozvěděl, že jsem z České republiky, tak mi řekl, že on v Česku nějakou dobu studoval. A ještě teda, jak vypadá prohlídka u něj, u toho mého nynějšího doktora, tak to vypadá docela podobně jako toho prvního. Samozřejmě se můj manžel vždycky jde se mnou, je tam se mnou celou dobu, takže kdyby se cokoliv stalo, tak tam prostě je. No, takže já vždycky jdu se sestřičku nejdřív dovnitř, která mě připraví, a potom přijde ten doktor, který mi zkontroluje už jenom těma přístrojema. Ale on skutečně, tenhle jsem doktor, v životě neviděl ze mě ani kousek nohy, ani kousek prstu, prostě něčeho. Což teda on, jakoby můj doktor, opravdu velice, velice dodržuje ty islámské předpisy, že má v tom opravdu velký respekt. Opět si mě nikdy nezeptal, že bych chtěl vidět můj tvář nebo něco, vůbec ne. A na mý stalence sestřička, já jsem si na to ptala, jak jsem mě to požádala, aby tam se mnou byla vždycky po celou dobu, takže ta sestřička je tam se mnou taky. Vždycky se spolu povídáme, takže není opravdu problém s ničem tady v Egyptě, uči chlapovi. A můj manžel třeba byla zimna, kdyby na to reagoval, kdyby třeba mě musel prohlídnout, tak já si myslím, že můj manžel je v tom, řekněme, chytrý člověk, že chápe, že když je něco potřeba od těch doktorů udělat, tak s ním problém nemá. Ale vždycky teda se ho zeptají. Zeptají se mě nejdřív a potom jeho, jestli s kým třeba souhlasíme nebo tak, kdyby bylo něco potřeba. Ale vždycky já bych řekla, že jo, můj manžel taky, že jo. S kým by nebyl problém ani z naší strany. Jediná věc, která co se mě stala v tady tom těhotenství, že já jsem byla v nemocnici. Z důvodu, že jsem prostě začala krvácet z něčeho nic, řekněme. A vlastně musela jsem okamžitě do nemocnice s tím, teda, aby mě zkontrolovali, zda jsem teda potratila, či ne. A ještě navíc, můj manžel v tu dobu v Egyptě nebyl. Takže to byla celá chvále grace pro mě. No ale šla se mnou jeho teda sestra nakonec do té nemocnice, která tam se mnou byla celou dobu. Mě opravdu museli jakoby vyšetřit i pohmatem. No a ten doktor, teda předtím byl opět doktor, který mě vyšetřoval, naštěstí teda díky bohu, tak ten samozřejmě, protože mě vyšetřoval tím pohmatem, tak samozřejmě všechno viděl takhle zkráceně. Ale jakoby nedíval si nějak dlouho, než je třeba, nebo něco takového, vůbec ne. A navíc ta prohlídka v tu dobu byla fakt pro mě strašně nepříjemná a stresující. To opravdu byl asi nejhorší moment, když jste prostě museli čekat na to, zda vám řekne, zda jste potratila nebo ne. A moje dítě už trošku bylo v té době prostě velký, takže to bylo docela takový fakt nepříjemný, no nic. Ten se mě zeptal teda, a jak si ten nikáp sundám, ale ne z důvodu, že by se na mě chtěl podívat, ale protože viděl prostě, že já jsem nemohla dýchat, já jak jsem byla prostě vystresovaná a všechno, tak fakt se mi blbě dýchala, tak z toho důvodu se mě zeptal. Ale řekl jenom, jestli já jako bych chci, jestli já s tím souhlasím. Souhlasila jsem, já jsem ten nikáp sundala teda, ještě předtím, než ta manželová sestra vůbec přišla. A ona mi teda viděla, že nemám nikáp, ale nic mi to neřekla třeba vůbec taky, jo. Naopak, všechno i ona jako by chápala, jako holka, řekla v pohodě, hlavně jak se prostě cítíš příjemně a v pořádku a tak. Nikdo tady prostě s tím nemá problém. Všichni si myslím, že dodržují takové základní předpisy slušnosti nebo morálky, i co se týče toho islámu teda samozřejmě. Tak taková je zkušenost prostě se mnou a s doktorama tady v Egyptě. Já prostě ty chlapy opravdu jako by nemůžu vynachválit, fakt ne. Ale když jsem s tím prostě přemýšlela, tak ty oba dva gynekologové měli takovou jednu společnou věc a to, že prostě studovali ne v Egyptě, ale studovali i v jiné zemi, prostě v Evropě. A to je podle mě ten háček, to je podle mě ten základ, protože ty doktorky, ke kterým já jsem chodila, v životě nikam nevycestovali. Prostě se naučili v Egyptě, jsou v Egyptě. Hotovo. A ty doktory, jakoby chlapy, opravdu většinou prostě vyjedou do Evropy studovat, poznávat nové věci a tak dále. No a když přijedou, tak prostě potom jsou daleko lepší než ty doktorky samotný, no. Ale neříkám taky, že všechny doktorky. Taky když já jsem rodila svoji první dceru, tak jsem v té nemocnici poznala doktorku, která taky opět studovala v Česku nějakou dobu. Takže ona opravdu asi náhodou jako narazíte taky, to je taky možný. Ale obecně teda, ono opravdu tady platí pravidlo, obzvlášť v Alexandrii, že chlapi cestovat prostě z Egypta ano, že je to v pořádku, ale ženský ne. Málo která rodina dovolí ty ženský vycestovat, ale není to jako u nás, ale ty ženský třeba i když je 20, 25, 30 i víc, tak potřebuje pořád souhlas rodičů, že může vycestovat. Teda za předpokladu, že není vdaná. Pokud by byla vdaná, tak potřebuje souhlas svého manžela, že potřebuje vycestovat. A proč tomu tak teda je? Proč?
Protože oni ty rodiče se strašně bojí, pokud by ta holka cestovala sama do Evropy, tak by tam zvlčila různými způsoby. To tady teďko nebudu zlouhavě vysvětlovat, ale co můžu říct, co jsem tak viděla třeba i holky i v Česku u nás, egyptianky, tak mají docela pravdu. Oni nejsou skoro jako ty chlapy. Opravdu ty holky většinou vyzkouší úplně všechno, daleko víc než ty kluci nakonec. Úplně jeden jednoduchý příklad, abyste pochopili, o čem mluvím. Tady samozřejmě v Egyptě určitě ty holky, že musí mít teda aspoň šátek, že jo. Že jsme muslimové, že musíme prostě ten šátek nosit. No a oni, když do té Evropy přijedou a vidí nás, že my šátky nemáme, tak se třeba okamžitě sundají taky, aby vypadali prostě cool, aby byli moderní, bůh ví co. A to samé je i s partnerama. Opět tady učí, že nemůžete mít žádný sexuální styk, které do té doby, než se vdáte. Oni, když do té Evropy ale přijedou, tak je úplně v pohodě, pro ně už mít prostě přítele a zažívá s ním úplně všechno i mimo svatbu a tak. I mimo manželství a tak. Takže proto oni ty rodiny se toho skutečně bojí tady to. Ale u kluka, u chlapa je mi to naprosto jedno. Já už jsem vám říkala předtím, že kluci tady mají naprostou volnost, když dospívají, když vyrůstají, tak v tomhle duchu to jde potom s nimi i dál. Tak já doufám, že jsme to obsahli tak nějak všechno. Pokud máte nějaké doplňující otázky, nebo jsem na něco zapomněla, tak mi napište znova a pokusím se opět na to odpovědět, pokud samozřejmě to bude vědět. Tak se mějte moc krásně a uvidíme se zase příště.